Počkej. Vidíš. To stačí asi, ne? Si to nejez, prosím tě. Dík. Běž dál. To vidí. Už do kape. Ní. Počkej. Jakože my tady máme dneska party. Bacha, musíš se šouknout, ne? Ono to moc nezaostřuje. Zaostřuje, jo. Takže Já musím to zaostřený. trošku nuda. Takže si dáme citron. Já tady mám Aby dneska... jsme se trošičku zacenili. Já tady mám dneska takovou crazy tetu. Crazy tetu. Fakt, takže se 3, 2, 3, 2, počkej. Počkej, mám tu pecku, musím to hodit. 3, 2, 1, teď! Ale... Nebudu to. To bylo kyslé. Tak teď já, jo? Já se cením za to. Nemusíš pomeranč. Musíš pomeranč. No já si... To jsou vitamíny, víš? Yes. Každý se dělá to. Co tady to bude stavuje? Tady budou křičet. Dáme si ještě jedno? Zkus to, jak to vypadá? Myslíš ještě pomeranč? Já budu křičet žaludek.